Tak jsem zase tady a budeme pokračovat, kde jsme minule skončili. Čili pustíme si to, aby jsme tedy viděli, jaký byl minulý stav. Měli jsme hotovou tadyhle tu blogovací část, do které jsme mohli přidávat položky, ale pouze po přihlášení. Takže bylo potřeba se přihlásit. Tady jsme měli vytvořeného uživatele, takže když se přihlásím, tak tady mohu něco napsat. Je to celkem jedno, protože za chvíli začneme s novou databází. No a toto šlo upravit, případně se podívat zase na tu blogovou část. Tady tedy pod uživatelem máme nějaké jeho nastavení, kde má své jméno, které teda nelze měnit. Může registrovat telefonní číslo, e-mail, měnit si heslo, zapnout tu dvoufaktorovou autentizaci a nějaká jeho personální data. Může se taky samozřejmě odhlásit, případně se může zaregistrovat nový uživatel. No a dneska si tam přidáme role, díky kterým bude moci být i administrátor, protože tohle by měla být role editor, který může editovat ty příspěvky, tak tu tam zavedeme a přidáme i roli administrátor. Takže pojďme na to. V první fázi nejprve automatizujeme to vytváření té databáze, aby jsme nemuseli tady furt pouštět skript update database, aby ta migrace probíhala automaticky. Ten update databáze i případné její vytvoření, kdyby to nenašlo. Za tímto účelem si tady vytvořím třídu. Dám ji tady do složky kód, protože tady zatím složku na kód nemáme. A třída se bude jmenovat seed jako semínko, který to celé spustí, zahájí a vytvoří nám vlastně ten originální strom. No a této třídě tedy přidáme zatím bezparametrický konstruktor, takže public seed. A později tam přidáme nějaké parametry, do kterých injektujeme nějaké nezbytné věci, jako je databázový kontext a správu uživatelů a právě rolí. No a přidáme jí taky metodu inicializace, kterou budeme volat, aby jsme celý ten proces inicializace té databáze spustili. Takže zatím to nazvu takhle. No a později sem dodáme ten kód. Teďka pojďme provést nějaké úpravy tadyhle v program CS, aby tam fungovala ta správa těch rolí a nejenom uživatelů. Takže jak na něco takového? Předně tady přidáváme podporu té identity v defaultním nastavení, tak já tady to default umažu a v tuto chvíli to chce také sdělit, že kromě identity user jako třídy pro uživatele budeme používat i nějakou třídu pro role, což je identity role, zase výchozí třída toho identity toho .NETu pro práci s rolema, když taky můžeme přepsat nějakou vlastní. Tak, v tuto chvíli už to nepřidává úplně defaultně všechno samo, takže je potřeba tady přidat ještě dvě věci, tady k tomu objektu, který vlastně tam přidáváme, takže jednak tady jsme mu řekli, že bude pracovat tady v tom databázovém kontextu, ale dál budeme používat add default token providers a dále mu řekneme, že chceme používat ty výchozí UI prvky jako doteď, což byly ty formuláře pro to přihlašování, registraci a ty další, které tam jsou. Takže tímhle udržíme tu funkcionalitu, jak byla. Dále tam přidáme do těch servisů, jak často se má kontrolovat, jestli ten uživatel náhodou nebyl odhlášen. Takže configure a security stamp validator options, čili bezpečnostní známky, které má u sebe uživatel uložen, tak jak se s nima má pracovat. Čili tady zadáme nastavení, kterému přidáme validation interval, čili jak často se mají validovat ty známky, jestli se v databázi nezměnily a jak dlouho to má spoléhat na tu informaci uloženou v tom cookies, že je pravdivá. Takže já tady dám nějakou extrémně nízkou dobu, aby jsme mohli otestovat to odhlašování uživatele třeba 10 sekund. V reálu by se dalo třeba půl hodiny, hodina, ale pak je zase riziko, že když to uživatele odhlásíte nebo nějak zablokujete, tak pak by mohl ještě po tuto dobu maximálně přistupovat k tému webu a pracovat s ním tak, jako kdyby odhlášen nebyl. Takže za těch 10 vteřin nic nestihne. Navíc to nemusí být celých 10 vteřin, ale pokud ta doba té kontroly se blíží a to odkliknu vteřinu předtím, tak mu zbyde třeba jenom vteřina. Je to na zvážení, jak moc je tohle důležité. Dále tam přidáme do services konfiguraci aplikačního cookie, opět stejným způsobem. Takže zase options nějaký a tady nastavíme, jak se to cookie má chovat a ne za jak dlouho nějaké nečinnosti to má toho uživatele odhlásit. Takže já mu tady jednak zapnu sliding expiration, což znamená nějaká klouzavá expirace, klouzavé vypršení a to znamená, že jakmile tam na něco klikne a dá refresh té stránky vlastně, nějak se spojí s tím serverem, tak se mu prodlouží ta expirace toho odhlášení zase na ten plný čas a ten nadefinujeme zde.
Expired time span, tak mohli bychom to dát zase na sekundy, ale tady už vyloženě není důvod ho nějak odhlašovat neustále, když 30 vteřin na nic neklikne, tady bych dal minimálně minuty, takže from minutes a řekněme 30 minut, 20 minut, takhle nějak to bývá běžné. Můžete si tuhle hodnotu nastavit tak, jak zase potřebujete, aby fungoval ten web. Teď si tam přidáme nějaké nastavení těch politik, takže pravidla vlastně, jak kdo může přistupovat do jakých složek. Takže add authorization, zase tam dáme options a tady si vytvoříme vlastně ta pravidla, která budeme používat tady níž. Teďka jsme tady nastavili přímo v tom Razor Pages, že do té area editor sem může pouze pokud je přihlášený ten uživatel. Ale my ho můžeme donutit, aby měl i nějakou roli, aby se tam dostal. Takže nejenom přihlášený, že tam může každý, kdo se zaregistruje, ale jenom někdo, kdo bude mít nějaké oprávnění. Takže já tady přidám polici jako pravidlo té politiky, editor polici a tu politiku dáme, že bude require neboli vyžadovat nějakou roli. Takže require role. A teď jak se ta role bude jmenovat, tak samozřejmě bychom mohli udělat tady roli editor, ale já bych tadyhle ten název, aby se tam nedostaly nějaké překlepy, a protože ho budeme používat dost často, extrahoval zvlášť třeba tady do toho seedu, nebo bychom mohli udělat nějakou speciální třídu na to, ale tady to bude asi zatím v pohodě, když tak to lze přesunout. Takže udělám to jako veřejnou konstantu, aby to náhodou nešlo měnit. Bude to typu string a nazveme to editor rule name, čili jméno role pro editora. Takže editor. A rovnou si tady připravím i tu druhou, což bude administrátorská role. Takže nějaké admin a může se jmenovat admin, to už je celkem jedno. No a tohle použiju zde, takže nějaký seed, tečka, editorská role. A přidám tady taky pravidlo pro administrátora, takže admin polici se to bude jmenovat. Tady ten název použiju jenom tady a ještě pod tím jednou, takže ten zas tak častý nebude, takže pro něj nebudu zakládat konstantu, i když by to samozřejmě šlo. Takže administrátorská role bude mít tohleto pravidlo. No a ta pravidla použiju právě zde, kde kromě toho, že musí být ten uživatel přihlášený, aby mohl do té složky editor, tak tady ještě můžu přidat další nepovinný parametr, který se právě jmenuje policy a přijímá tady název těch politik, které jsme si tady vytvořili. Takže to je pro editora a teď ještě pro administrátora, adminská politik, která bude vyžadovat tu administrátorskou roli. A tady ho pustím do area admin, kterou teprve vytvoříme. Takže tady pak přidáme administrátorskou složku areou, do které bude moci přistupovat. No a ještě tady bude potřeba přidat jednu věc, a to volání toho seedu, aby jsme ho mohli spustit. A to volání nebude jednoduché, že bychom si ten seed vytvořili a normálně zavolali to inicializaci, ale jelikož tady budeme mít nějaké ty parametry, které chceme injektovat, musíme tu samotnou třídu seed zařadit do toho injektovacího mechanismu dependency injection a to uděláme následovně. Takže já tady zase vezmu tadyhle ten servis a přidám tam transient, což znamená, že kdykoliv si pak požádám o tuto třídu v rámci nějaké té injektáže, tak mi ji vytvoří z té třídy, kterou já mu tady naspecifikuju. Takže když budu chtít seed, tak on bude vědět, že ji má vytvořit, a to jakým způsobem. Kdybych tam přidal třeba singleton, tak se vytvoří jedna pro celý web. Tady to transient znamená, že se mi vytvoří při každém tom požadavku na vytvoření nová instance. Ten singleton by udržoval jednu, kdybych dal add singleton. Takže tímhle jsem to zaregistroval, aby to šlo vytvářet. No a tady to rovnou vytvořím. Tady níž, těsně předtím, než se spustí ten samotný web, aby nám to založilo tedy tu databázi. Takže jak se něco takového udělá? No nemůžu bohužel tedy vytvořit normálně tu třídu, ale musím na to bohužel použít speciální mechanismus. Takže si vytvořím nějakou továrnu na ty jednotlivé skoupy, takže scope factory, to můžeme nazvat, a budeme čerpat z app, services, get required service, takže budu potřebovat nějaký servis a v tuhle chvíli si nechám vytvořit i service scope factory. Ta dokáže vytvářet ty zaregistrované třídy, jako jsme provedli zde, takže nám vytvoří tu seed tím speciálním mechanismem. Aby tady nezůstala, když už jsme to takhle vytvořili, jak použiju using, vytvořím si ten scope přes tady to scope factory, tečka create scope. No a tady vytvořím ten seed, takže var seed rovná se nikoli new seed, ale scope, service provider, get required service. A tady si řeknu jaký, takže chci ten seed
takže jenom takhle to zavolám a on mi to vytvoří a doplní mi do toho konstruktoru všechny požadované proměnné tady tím stylem té injektáže. No a já budu mít to seed a můžu zavolat jeho inicializaci. Tak, to je veškerá funkce toho seedu, nic dál tam potřeba nebude, ale ono už toho tak bude dost. Takže přepnu se do seedu a co se bude dít tady? Takže předně potřebujeme nainjektovat nějaké ty věci. První z nich bude samozřejmě application db context, čili databáze, nazvu třeba db. Dál tam budu potřebovat správce těch uživatelů, což se jmenuje user manager. A tomu zase musím říct, s jakou třídou pracuju s těmi uživateli, takže identity user, takhle si to uložím a to samý ještě manager pro role, takže role manager a tomu zase říkám identity role, že budu používat. To si tady musím poukládat do proměnných, protože v konstruktoru s tím pracovat nebudu, to až té inicializaci, takže takhle si vytvořím třeba db, tady tohle a můžeme před to dát read only, aby se nám to nezměnilo jinde než v tom konstruktoru. A v tom konstruktoru si to tady uložím, takže db velkými písmeny rovná se db malými písmeny, tady jsem to nechal pojmenovaný tak, jak bylo, takže tady musím dát prefix this, aby se odlišila tahle ta proměna od téhleté proměny. A to samý tady s role managerem. Tak, teď to mám poukládaný a můžu přistoupit k té inicializaci. První, co v ní udělám, je, že tedy updatenu tu databázi, aby měla poslední verzi a nemusel jsem tady furt to kontrolovat a spouštět přes tu konzoli, která by pak stejně na tom klientském počítači, respektive na tom serveru asi nebyla. Takže db.database.migrate, dáme to asynchronně, aby to nezdržovalo to hlavní vlákno, ale počkáme, až to bude hotový, tak tady zavolám wait, takže další řádek kódu bude pokračovat, až tohle to bude hotový. No a tady to druhé také budeme zpracovávat asynchronně, takže já si tady rovnou připravím tu metodu init users, kdy připravím nějaké ty uživatele a role a tady to zavolám, takže init users a taky dáme wait, aby to počkalo, protože tady, kde to voláme v tom program CS, tak aby se ta aplikace spustila, až tohle bude všechno hotový, takže tady se na to počká těmi waity. No a co se bude dít v tom init users? Takže předně musíme přidat role. Přidání rolí. Přidáme tam tu roli editor a přidáme tam tu roli administrátor, aby jsme je tam obě měli. Jelikož budu přidávat dvě role, tak si to můžu automatizovat přes nějakou metodu zase, takže zase můžu použít i asynchronně. A tentokrát mi bude už něco vracet a to tu vytvořenou roli identity role. A ono to tu roli zkusí najít v té databázi a když tam bude, tak mi ji vrátí a když tam nebude, tak mi ji vytvoří. Aby jaksi poprvé se vytvořila a pak už se jenom používala, nevytvářela se tam neustále znova. Takže to nazvu find or add role. A budu tady brát parametr role name, čili jméno té role, jak se ta role má jmenovat, čili editor nebo admin. Takže tady nejdřív se pokusím tu roli najít. K tomu použiju ten role manager a jeho funkci find by name. IDčko nevím, nebudu řešit, to je nějaký ten GUID, takže takhle to najdu podle toho názvu. Pokud to teda nenajdu, což znamená, že role bude null, tak tu roli vytvořím, takže role rovná se new identity role a tady teda bude role name. A takhle jsem ji vytvořil a teď ještě, aby se zapsala jaksi do databáze, tak přes ten role manager dám create async, aby se mi asynchronně vytvořila právě ta role. Tím se i zapíše do databáze, no a já ji tady pak budu moct vrátit jako roli. Tohle to mi zapíše do databáze se všemi těmi náležitostmi, jakože tomu vygeneruje ten GUID a další věci, aby to celé fungovalo. Je to snazší ovládání, než kdybych si to do té databáze zapisoval ručně sám přes nějaký příkaz. Tímhle mám tedy připravenou metodu, kterou budu vytvářet ty role, případně hledat, čili administrátorskou roli vytvořím. Takže zavolám tohleto, buď se mi teda vytvoří nebo najde. A použiju k tomu tadyhle tu konstantu, kterou jsme si tady vytvořili admin role. Takže najdi tuhletu roli nebo ji vytvoř. No a pak udělám to samé s tou editorskou rolí, akorát, že tu nebudu potřebovat přiřazovat žádnému uživateli, vytvořím jenom administrátora ve výchozí fázi, ten už se pak bude když tak editorem moc přepnout sám, takže editor role name jenom takhle vytvořím a nebudu si ukládat tu roli. No a poté přidáme výchozího uživatele. Takže když se ten web poprvé spustí, přidá to tam tyhle dvě role a výchozího uživatele, který bude administrátorem, aby tam mohl spravovat ty ostatní a když tak předat někomu to administrátorství, ale aby tam někdo byl, kdo toto může zařizovat a nemuselo se to nějak naklikávat přes databázi složitě.
Takže jak budeme dělat tohle? No tak podobným způsobem, jako jsme přidávali tu roli, zjistíme, jestli už tam ten uživatel není. Admin user a zkusíme ho zase najít, tentokrát použijeme user manager, zkusíme ho najít podle jména a to jméno tady dáme napevno. Admin něco CZ, tak samozřejmě tady by bylo dobré mít reálnou doménu, na které ten web poběží, mít ten mail funkční, aby to fungovalo, kdyby se něco pokazilo, třeba bylo potřeba změnit heslo a podobně. Takže zkusíme ho najít podle tohoto jména a pokud ho nenajdeme, čili admin user by se rovnal null, tak toho admin usera vytvoříme. Takže admin user rovná se new, identity user, kterému rovnou nastavíme nějaké parametry. Konkrétně tedy to username, které by se mělo rovnat právě tady tomu mailu a rozhodně by se ho neměl měnit, aby jsme ho pak našli, protože kdyby jsme ho nenašli, jelikož to změnil, tak to vytvoří znovu toho uživatele, což by nebylo úplně dobře, protože mu dáme takové výchozí triviální heslo, aby si ho pak mohl samozřejmě změnit. Rovnou mu tady nastavím, že e-mail má potvrzený, aby nemusel dělat nějaké šaškárny s tou aktivací účtu a toho uživatele, že máme takhle vytvořeného, tak ho přidám do té databáze. Takže user manager create async a přidám tam toho admin usera a heslo mu právě nastavím takovéhle primitivní. Samozřejmě by to chtělo dát i to výchozí heslo nějaké složitější, byť teda si ho okamžitě změní, ale i za tu chvíli by se mohlo stát lecos, že? A poslední, co musíme udělat, je přidat tomuto uživateli tu roli. Takže přidání role admina uživateli. Takže ověříme zase, jestli je administrátor. Můžu dělat takhle is admin a zjistíme to přes user manager, který má právě metodu isInRole, jestli je v dané roli ten uživatel. Takže admin user, tady použijeme jenom role name, je to string, takže admin role name. Tak pokud tento uživatel má tuto roli, tak nic dělat nebudeme, ale pokud ji nemá, což znamená, že není admin, tak ho do ní přidáme. To se dělá zase přes user manager. Add to role asynchronně, admin usera a přidám mu admin roli. Ano, dobře to napověděl. Takže tímhle by nám to mělo vytvořit ty dvě role, uživatele a přidat mu roli administrátora, pokud ji ještě nemá, pokud tam ještě nebyl a pokud ty role neexistují. To všechno se spustí v tom program startu, takže to můžeme vyzkoušet. Nicméně v tuto chvíli tam nějakého toho uživatele máme tam nějaký ten článek, takže já tady tu databázi smažu a zároveň tím ověříme, jestli se dokáže sama vytvořit. Takže já dám takhle delete, tady ať to uzavře veškerá připojení, kdyby k tomu nějaká aktuálně byla. A databáze je smazaná, mělo by to smazat i ten soubor, neexistuje, takže by si ji to mělo vytvořit. Můžeme to vyzkoušet. Uložím, pustím. No a už jsme na tom našem webu, spustil se, podíváme se do blogu, ten už by měl kontaktovat databázi, takže nějaká tam bude, jinak by to skončilo chybou. Přidávat samozřejmě nebude, dokud se nezaregistrujeme. Teď se přihlásit můžeme, protože tam ten uživatel se vytvořil stejně, jako jsme tady měli uložené to uživatelské heslo. Takže nás to přihlásilo, ale vidíte, access denied, nemůžeme přistupovat do té editorské složky, protože jsme admin, to je hezký, ale nejsme editor, takže tam nemůžeme přistupovat. Můžeme se mrknout, jak nám to v té databázi vzniklo, takže já když tady refreshnu, tak už je zase vytvořená. Podíváme se na její tabulky, ty to zase vygenerovalo a podíváme se na ty usery, takže select 1000 řádků prvních a máme tady uživatele admin něco, CZ, to jsme vytvořili dokonce se stejným heslem, proto nám fungovalo to přihlášení, e-mail je potvrzen. A tohle tam v podstatě bylo. Co tam rozhodně nebylo, jsou ty role, takže se podíváme na ty role. A tam jsou dvě, editor a admin. A tady jim to přidalo nějaký ty kódy, aby to fungovalo. No a zároveň user roles by měla být zaregistrováno, že ten uživatel tohoto IDčka má roli tohoto IDčka, což by měl být ten administrátor. Takže tohle všechno proběhlo v pořádku, databáze se celá vygenerovala, takže funguje to, můžeme s tím pokračovat. Čili aby nám to k něčemu celé bylo, tak tady vytvoříme nějakou administrátorskou sekci v tom areas. Takže jsme říkali, že se bude jmenovat admin a do toho přidáme stejně jako tady v tom editoru pages. Když takhle pojmenujeme standardně, tak bychom ani nemuseli tam dopisovat takovéhle ty adresy, aby tam něco bylo. Pokud tam teda nemáme nějaký parametr, pokud ano, tak samozřejmě jo. Já tady skopíruju ty věci s podtržítkem, protože ty jsou všude víceméně stejný, možná by se dali nastavit někde globálně. A v nich tady přepíšu, že nebudeme brát tu arrow editor, ale admin. Zatím tam nemáme žádnou třídu, tady v tom namespaceu tak je to podtržené, ale to se vyřeší hned, jak přidáme první stránku. Takže do pages přidám stránku. Tohle pozavírám, ať se to tu neplete. A přidám tam
novou položku, takhle z webu a měla by to být prázdná stránka toho Razoru a nazvu to třeba users.html, klasická razorská stránka. Ta už by se měla zařadit do toho namespaceu, ano, je tady rs admin, pages atd. Takže by s tím mělo být možno rovnou pracovat. Takže tady máme stránku, tady máme její kód na pozadí. No a než se vrhneme na ten design toho HTML, tak co se bude dít tady? Jednak bych potřeboval nainjektovat zase ty prvky stejně jako tady v tom seedu, takže já se tady skopíruju, ať se s tím neklapu znova, mám to takhle i s tím konstruktorem, který hned přejmenuju. Tady zatím žádný není, takže takhle vložím a tady místo seed to bude users model. Nasajeme DB kontext a možnost práci s uživatelem i s rolemi. To budeme všechno potřebovat. Dál budeme potřebovat nějaký datový objekt, který předáme té stránce, aby ona s tím mohla pracovat. No a tohle by měl být přehled všech uživatelů. Mohl bych nasát přímo ty identity roles, ale z toho se dovím nějaké věci, co nepotřebuju, ale hlavně mi tam budou chybět třeba ty role. Musel bych volat další kód. Takže pro tyto účely já si tady vytvořím speciální třídu, kterou takhle budu používat. Může to být klidně vnořená třída tady do toho users model, nebo to napsat za to, je to jedno, nebo to napsat do zvláštního souboru. By to fungovalo v každém případě, ale toto budu používat jenom na této stránce, tak to napíšu sem. Nazvu to users data for admin, protože tam budou uživatelská data pro admina a budeme tam ukládat jednotlivé informace o těch uživatelích, které budeme zobrazovat na té stránce a budeme je potřebovat. Já když takhle nakliknu IDčko, tak IDčko úplně potřebovat nebudu, ale napsalo mi to zbytek té vlastnosti, budu potřebovat jejich username. Tak, jelikož teoreticky můžou pak mít jiný jméno než e-mail, tak tady dám ještě e-mail, budeme to vypisovat nějaký tabulky, tak tohle bude druhý sloupec. Dál bych tam uživil ty role, což teda bude string. Takhle dáme to jako pole stringu, jako array. A ještě na závěr tam přidáme informaci o tom, jestli ten uživatel má zablokovaný přístup a případně dokdy. To se dozvíme tady z toho sloupce o uživateli, když takhle rozkliknu, tak tady je sloupec logout end, kdy mu končí zablokování. Standardně je ta hodnota null, ale my mu tam můžeme uložit nějaký datum a do té doby ho zablokujeme, takže můžeme dát třeba ban na den, nebo kick se tomu říkalo, anebo ban a dáme mu tam nějaký nekonečný datum a tím pádem bude zablokovaný jakoby navždy. Je to tedy typu date time offset a může to být null, takže otazníček. Nazvu to ban ends, kdy mu končí ban. Tady se to tedy jmenuje logout end, je to jedno, můžeme si to tady právě přejmenovat, když už si vytváříme vlastní třídu. No a aby jsme tady načetli ty uživatele, tak tady na to udělám speciální metodu, která je bude načítat, protože budeme načítat nejenom tady, ale i po odeslání nějakých informací z té stránky, takže ať to nepíšeme víckrát. Dáme to tedy asynchronně zase, když se pracuje s databází, je to vždycky lepší, nebo s jakýmkoliv pomalým zdrojem. A tady bude load users, takže potřebujeme načíst ty uživatele. Kdyby jsme načetli klasicky uživatelé, tak se nedostaneme k jejich rolím. Já tady ještě udělám ten datový objekt, do kterého to budeme ukládat, třeba tady. Ten dáme tedy veřejně a bude v sobě obsahovat informace o těch všech uživatelích, to znamená, že jich bude nějaký celý list. A teď ta třída user data for admin, kterou jsme si vytvořili a nazvu to třeba users list. A bude to vlastnost, takže get set code, jasně. Takže do toho users list vždycky tady v tom load users načteme ty uživatele. Takže tohle by se rovnalo. No a teďka můžeme ty uživatele načítat zase z toho user manageru. Await users manager users tady přímo je, to jsou všichni uživatelé a můžeme to pomocí selectu rovnou konvertovat na ten typ, který potřebujeme. Takže x rovná se new user data for admin, to takhle rozšířím a shift enterem a tomu můžeme rovnou nastavovat ty hodnoty. Takže co tam máme, co víme? Username víme, to by mělo být to x, které tady používáme a username. Pak bychom mohli dát e-mail a to je x.email. Pak bychom mohli dát, kdy mu končí ten ban, takže ban end rovná se x.logout end. No a pak bychom chtěli ještě dát ty role, ale ty bohužel z toho nezjistíme, protože tady x. Nic jako role není, musí se na to zavolat zvláštní metoda a uprostřed volání jedné metody, která načítá z databáze, volat druhou není úplně nejvhodnější. Tady tomu ještě přidám, že se to má načíst tu list asynchronně, když už jsme to volali awaitem, takže tohle to načte do toho listu, zkonvertuje to do listu tady těch uživatelských
uživatelských typů tohohle toho a sem se to uloží. Ale je to zatím bez těch rolí, takže ty role tam budeme muset přidat. No a jak načíst ty role, tak je mnoho způsobů. Mohli bychom procházet každého uživatele a načítat mu seznam rolí, což by znamenalo, že když tam budeme mít třeba 100 uživatelů, tak 100 dotazů na databázi. No, to bych radši načet ty role, protože ty tam máme jenom 2 a o moc víc jich nebude, když tak, takže to by byly 2 dotazy na databázi plus tady ten 1, takže 3 dotazy, což je mnohem lepší než počet uživatelů tolikrát jsem dotazoval. Takže já si načtu všechny ty role, vezmu to z role manageru a vezmu si je tadyhle přes select x a jenom ty jejich jména, takže x.name. Takhle je načtu, takhle to nechám přes ten select, nebudu tady to nějak uzavírat ten dotaz, že bych to dal tu list nebo tu něco, aby si to mohl když tak pospojovat s těmi následujícími dotazy. Ty budou tedy pro každou z těch rolí. Uděláme to univerzálně, aby těch rolí když tak mohlo být víc a my si je budeme zapisovat do nějakého slovníku. Nazvu to users in role, takže uživatelé nějaké roli rovná se new. A teďka to dám jako slovník, takže dictionary, kde klíčem bude název té role, čili string, a obsahem bude seznam těch uživatelů, respektive jejich jmen, takže zase string, ale dáme mu třeba array. Tak, tohle si vytvoří prázdný slovník a já ho teďka naplním tím, že projdu všechny ty role, které jsem si tady předtím načetl. Takhle a budu zjišťovat uživatele v dané roli. Takže rovnou do users in role přidám všechny uživatele, které tam najdu. Respektive nejdřív tedy zapíšu klíč, což je jméno té role a poté, takhle to dám do závorky, await user manager, zjistím přes metodu get users in role, jaké uživatele máme v té roli, takhle přes role. Z toho selectem vyberu jenom ty usernamy. Já to možná dám na další řádek. Sliboval jsem teda, že to bude array stringu, takže ještě tady tu array. A měl by mi vzniknout slovník, kde teda bude role a u každé z nich bude seznam všech uživatelů, kteří v té roli jsou. Jelikož jsou 2, tak budu mít tady 2 dotazy, tady ještě jeden na seznam těch rolí, takže to jsou 3 a 4. na seznam těch všech uživatelů. Takže na 4 dotazy na databázi lepší než tolikrát, kolik je tam těch uživatelů. No a zde to pospojujeme, ale už bez databáze, takže jenom budu procházet ty usery v tom users listu, který jsem si načetl tady a budu jim přiřazovat ty role, takže každému userovi user.roles přidám ty role a to zase přes nějaký linkuje dotaz, který už bude řešený tady v té aplikaci. Users in role, který jsme si zase načetli tady a z toho vezmu přes where, aby mi to načetlo seznam těch rolí, takže x vezmu každou tu položku toho slovníku a where to omezím jenom na ty, kde v tom value neboli v seznamu těch uživatelů bude, čili obsahuje, contains, jméno toho uživatele, což je username. No a to očekává zase seznam jenom těch rolí, takže takhle bych to načetl všechno, ale já tady použiju .select, abych načítal jen ty jména, takže x.key a dáme mu to zase tu array, aby byl spokojen, tak jak jsme mu to tady slíbili. Tím by měl být načtený seznam těch uživatelů, takže když to zavoláme tady v onGet, jelikož to je zase asynchronní, tak bych měl použít asynchronní verzi toho getu, to znamená onGet async. Tady bude tedy nějaký task místo voidu a async, abych to mohl používat tady uvnitř await, takže await load users. A tím se mi načte seznam těch uživatelů tady, když na tu stránku přistoupím prvně takhle zvenčí. Co se týče jejího HTML, tak jak bude vypadat to, můžeme si tady udělat nějaký prvotní seznam těch uživatelů. Dal bych to teda do nějaké tabulky, takže table, tady dáme the head, tady dáme the body, tělo tabulky, základní rozdělení a tady budu používat v záhlavní sloupce, takže table head buňky. Zase bych použil nějaký ten bootstrap, takže použiju class rovná se table, už tam dodá nějaké informace o tom a tady tomu řeknu přes scope, že to je sloupec, který je tou hlavičkou. Pak to můžeme dát ještě do prvního sloupce ve všech řádcích nějakou hlavičku. Takže v prvním sloupečku bude username, já ještě jsem to zapomněl dát tady do tr jako table row, takže tady bude username, druhý bude ten e-mail, když už jsme si ho načetli, pak tady bude seznam rolí, který uděláme interaktivně, aby šli zde vypínat a zapínat a to samé uděláme pak s banem. Takže takovéhle 4 sloupečky bude mít ta tabulka ve výchozím stavu. No a tady budeme už používat nějaký cyklus, takže zavináč for each a projdeme všechny uživatele, takže user in model.userList.
Tady vždycky zahájíme taky řádek a budou tady buňky. Tu první jsem říkal, že dám opět TH, aby byl vytučněný to jeho jméno. Zase použiju scope a tentokrát to je row, čili že zvýrazňuji už v řádcích, nikoli záhlaví, ale první sloupec vlastně. A tady vypíšu user.username. Tak, teď to skopíruju, i když tady už bude obyčejný td bez nějakých scopeů a v něm dám ten e-mail. Další buňka bude tedy obsahovat ty role, takže zatím bychom je mohli vypsat způsobem třeba takovýmhle string.join, separátorem bude čárka a dáme tady vypsat user.roles, tak to vypíše jeho role jako string zatím a nakonec přidám ještě ten poslední sloupec, kdy mu končí ten ban. Takže takové základní informace tady zatím budeme mít v tomhle formátu. No a můžeme se podívat, jak to tedy vypadá. Takže to pustím, tady to můžu se zmenšit, pustím to. Tak a ještě než se přihlásím a koukneme na to, tak bych tam zaregistroval ještě jednou uživatele, ať jsou aspoň dva, uvidíme na to. Takže ještě jednoho admin, něco už tam teda máme, tak dám eda, něco CZ, eda jako editor. Dám mu stejný heslo, ať to nekomplikujeme. A máme tam zaregistrovaného uživatele, teďka mu aktivuji mail a mohl by se i přihlásit. Přihlašovat zatím nebudem, přihlásím se jako ten administrátor, koukám, tady jsem mu nedal ještě odkaz sem, takže admin lomeno user zapíšu ručně a už vidím ten náš přehled. Takže eda něco, jeho e-mail, jeho role, zatím žádná, ten se teďka nově zaregistroval, ban zatím nemá. Administrátor má roli admin, takže tady vidíme takovýhle základní přehled. No a tady bych udělal tlačítka se všemi rolemi a s tím, že na něj klikne, ona se mu ta role zapne, a pak na něj klikne, ona se mu zase vypne a ono se to nějak vysvítí. A pak něco i s tím banem. Takže to uděláme, nejdřív teda tady přidám do menu ještě odkaz, ať na to zase nezapomenu. Čili tady do Pages, Shared Layout, tady jsou ty odkazy základní. Takže tady k tomu blogu přidáme sekci admin. Takhle ta povede do area admin a na stránku users. Už by tam ten odkaz měl být. Tak, to jsme měli tohle. No a pojďme tam tady udělat nějaká ta tlačítka. Takže jak by ta tlačítka mohla vypadat a aby byla funkční zároveň. Čili bude se to nejprve týkat tohohle. Tady to takhle smažu a uděláme to trošku větší. Dovnitř přidám v každém tom řádku formulář. Takže form. Bude se to posílat metodou post. A jelikož pak budu mít formuláři tady v těch banech, tak tady přidám ASP Page Handler, který mi umožní říct, jaký by měla mít postfix metoda, která bude přijímat tady příchozí požadavek pro tento formulář. Takže já tady dám role, tady budeme pracovat s rolema. Tady se to pak zachytí následovně, čili ta metoda se bude jmenovat... Tady jsme měli onGet, takže tohle bude onPost. Já si to možná půjčím, ať to nepíšu celý. Ale bude to onPost async a dali jsme tomu ten postfix role, takže onPost role async. Takhle by se to mělo jmenovat a mělo by to i něco vracet, takže já tady dám i action result, prostě to něco vrátí, zatím to bude vracet tu stránku, kterou to tady vlastně vyrendruje celou. No a my předtím přidáme nějakou logiku, protože se tam na něco klikne, tak by to mělo skočit sem a co to bude dělat. Takže co bude tady v tom formuláři? No, uložím si tam informaci o tom, kdo je ten uživatel, kterého edituji. Takže input typu hidden, nemusí jaksi tam být vidět to jeho IDčko nebo username. Nazvu to name, rovná se user, tam bude to jeho jméno. A hodnotu tady můžu dát natvrdo, protože tady víme, jak se jmenuje. Je to uložené v user.username. Mohli bychom pracovat i s IDčkama. A pak tady udělám to samý a tady si budu ukládat roli, o kterou mám zájem, aby se změnila. Tu hodnotu dám zatím prázdnou a určím ji až tlačítkem, na které kliknu. Takže budu mu chtít přepnout roli, buď mu ji zapnout nebo vypnout, podle toho, jaký má aktuální stav, pomocí kliknutí na tlačítka. Takže button, dám tady role editor, tohle bych pak mohl dát do cyklu, aby se mi to vypisalo pro všechny role samo, ale máme dvě, tak zatím to tady vypíšu a pak by se to dalo přidat. Bude ten button typu submit, čili bude odesílat ten formulář a on klik na to provedu před tím odesláním to, že tady do toho hiddenu role dám jméno té role editor. Takže to zařídíme pomocí nějakého jQuery. Ještě to můžeme nastylovat, takže class rovná se button,
čili button a button a teďka nějaký styl. Danger červený, editora bych dal modrého, což je primary, ale tomu dám jenom v případě, že bude splňovat podmínku, že tu roli má. Když ne, tak to necháme šedivý a až ji zaklikneme, tak to bude modrý. Takže tady použiju user, tečka roles, contains, čili obsahuje roli, čili má roli. A teď to můžu vzít z toho seed, on seed nezná, tak ho přidáme, tečka editor role name, takže jméno té role editora. Takže pokud ji má, tak v tom případě tady dáme primary, v opačném případě tady dáme light. Light je taková světle šedivá barva. Tak v tom případě tedy se vybere jeden z těchto stylů podle toho, jestli to má nebo nemá tu roli přiřazenou. No a tady on click, co se tedy stane, takže potřebujeme do té role dostat tu informaci. Jelikož těch řádků tady bude spousta a tady těch pojmenovaných prvků taky, takže jak k tomu dojít, použijeme tedy jQuery, které je tady součástí toho projektu od začátku, čili this, to je tenhle button, tečka parent, to je jeho rodič, ještě si můžu určit kterého je typu, jo, to bych měl dávat do apostrofu, takže tadyhle formulář, ať to najde jeho rodiče formulář, v tom formuláři ať to najde, čili find, tadyhle ten hidden, takže ať to najde input, a pozor, tady jsou inputy 2, takže ještě mu dáme parametr nebo upřesnění, že jeho jméno se musí rovnat role. Tak, tohle je potřeba dát do apostrofu, ale jelikož tohle už v apostrofech mám, tak tím tady musím přidat takhle obrácené lomítko, aby to fungovalo. No a když to najdu, ten hidden, tak mu nastavím hodnotu val, jako value, na ten seed, na tu roli toho editora. Takže zase tady použiju tohle, vezmu to i se závorkama, dám tady zavináč, takhle. Takhle by to mělo vypadat, to tlačítko. Čili tento čudlík, jeho rodič formulář, v něm input se jménem role, tomu nastavím hodnotu vel na tadyhleto, což bude editor, že jo. Tak, to skopíruju ještě jednou a udělám to samý pro roli administrátora. Posunu, tady bude tedy admin role, tady bude admin role a tady bude admin čudlík popisek. A tomu bych možná místo primary dal danger, to je červená, jenom u této role admin, protože ta je fakt jako nebezpečná i někomu dávat jinému, tak aby to hned bylo vidět, kdo všechno jí má, když se na tu stránku přistoupí. Takže teďka bychom to měli takhle vidět hezky otlačítkovaný, obarvený. Můžeme se na to podívat ještě, než tomu děláme tu funkcionalitu, aby klikance na tlačítka něco dělali. Takže jsme to pustili, podívám se do sekce admin, musím se přihlásit samozřejmě a měl bych být administrátor. No a tady vidím tedy sebe, admina, který má roli admin a mohl by mít roli editor, zatím ji nemá, nesvítí. A edu, který nemá nic, takže bych mu kliknutím to zapnul. Takže, aby tohle to fungovalo. Kliknutí už nám funguje, pošle to ta správná data, tak jenom co se má stát s těmi daty na serveru. Tady máme onPostRole async a budeme přijímat ty dva parametry. Dá se to zadat takhle jako vstupní parametry do té metody a pokud se budou jmenovat stejně, jako se jmenují ty inputy, tak přijme rovnou ty hodnoty. Takže user a role, jméno toho uživatele a jeho roli. Takže za prvý si najdu toho uživatele v databázi. User db jako načtený z té databáze, await user manager, .users, .first or default, můžeme ho najít takhle podle jména, kdy tedy se musí jeho username rovnat tadyhle tomu user. Ono mi to ten dotaz zároveň udělá parametrický, takže kdyby tady náhodou napsal nějaký kus SQL dotazu nebo příkazu, tak se to dá do uvozovek v bezpečným formátu, přiloží se to jako hodnota a nehrozí tam žádná SQL injektáž. Tak, teď toho uživatele jsem buď našel nebo ne, spíš asi bych ho měl najít, ale radši si to tady ověříme. Takže jestliže tohle se nerovná null, ten user, tak jsme ho našli a můžeme s ním něco udělat. A to konkrétně, že zjistíme, jestli tu roli má nebo ne. Takže await user manager, kdy ho máme nainjektovaný, is in role, čili má roli, kdo, takže ten user db a jakou má roli, to je ta role, kterou chceme změnit její stav. Takže jestliže má tu roli, tak mu ji odebereme, v opačném případě mu ji přidáme naopak. Budeme to mít jako přepínač, to tlačítko. Takže await user manager remove role async a tomu uživateli odebereme tuhle tu roli. V opačném případě, kdy ji tedy neměl, tak mu ji naopak přidáme a tady skopíruju a tady bude akorát add
to role async, takže takhle stejně. A tím bych mu mohl přepínat ty role. Ještě bych mohl tady udělat bezpečnostní opatření, aby náhodou nevypnul posledního admina, sebe, takže ověříme, jestli jaksi ta role není administrátor, čili role se nesmí rovnat seed admin role, nebo tam těch adminů je víc, to by pak bylo v pořádku, takže to zjistíme zase await user manager get users in role, čili kolik je tam těch uživatelů v té role, tečka count. A musí to být větší než 1. Když tam bude jeden poslední, tak nemůže ho odebrat z té role. Takže buď to není role administrátor, kterou měníme, anebo jich tam je víc než 1. Ještě jsme mohli ověřit, jestli to náhodou není on, aby si ji nesebral pod rukama, ale to už je v podstatě jeho problém. A když tohle všechno změníme, tak bychom mohli načíst ty uživatele, respektive měli, protože on je jakoby od toho minulého požadavku zapomněl, tam to get se nestalo vlastně, takže zavolám to load users, aby tam zase byly. A tyhle změny už by tam měly být promítnuté. Takže teďka bych mohl mít možnost přepínat ty role. Tak, pojďme do toho administrátora. A když kliknu tedy tady na roli, že bychom ji přidali Edo, že je editor, tak mi to zmodralo a už je editor. Když mu přidám admina, má i admina. Můžu mu toho admina zrušit, můžu mu zrušit toho editora, ale nemůžu sobě změnit admina. Mohl bych mu ho předat, ale to rychle zase vrátím, aby mě to tady nevykoplo mezi tím. Takže, aby Eda mohl být editorem. Pojďme si to vyzkoušet, já mu tu editorskou roli zapnu a podíváme se na to jeho pohledem. Tady dám privátní okno, takhle, a přihlásíme se jako Eda, takže Eda něco a heslo 1, 3, 4, 5, 6. Je tam přihlášený Eda, chce psát do blogu. Může psát do blogu, protože má toho editora, takže tady může něco připsat. A, B, C. Takhle, uložíme to. Může si to i zeditovat. Dobrý. A takhle mu to prostě funguje. Já mu teďka tu roli editora vypnu. A teď tam je ten interval těch 10 vteřin, takže v tuhle chvíli, no, už proběhl. Nemusí to být celých 10 vteřin, jak jsem říkal, může to skončit dřív, takže teď má access denied, nemůže přistupovat tady do té zprávy. Co se týče administrace, taky tam nemůže přistupovat. Takže tohle má vyplé, tohle má vyplé. Tak já mu toho editora zase zapnu. Šup. A dáme přidat. Ještě to nefunguje, teď jsme se trefili do těch 10 vteřin dřív, ale už mu to zase jde. Takže takhle můžeme přepínat jeho oprávnění. Do admina ho můžeme pustit taky, takže já mu dám tady admina. Refreshnem a už je tady a může si toho admina zase vypnout. Tak, jakmile se tohle stane, tak by ho to odsud mělo do těch 10 vteřin nejdéle vykopnout. Což se právě stalo. Takže to je Eda. No a to jsme my a můžeme takhle tedy přepínat ty role. Tak, teď to neměl, tak jsem mu to zapnul. Nerefreshuje se mi stav samozřejmě, který mezi tím překlapal někdo jiný, ale administrátor by měl být ten jeden, takže tohle bych tady úplně neřešil. Tak, pojďme se podívat na toho banána. Co ty bany? Jak můžeme Edu zablokovat? Takže tady do těch banů přidáme nějaká zase tlačítka pro ovládání toho banování a kikování. Budeme tam zase mít formulář, takže to já tady skopíruju. Tohle si tady nechám, možná bych to mohl dát do paragrafu, takhle to šoupnu za to, tak tady vložím ten formulář, tady ukončím formulář a teď teda co bude vevnitř, takže zase nějaký tadyhle inputy, skopíruju oba a tady to nebude role, ale bude to ban. Tady user, zase musíme vědět, komu to posíláme a tady budeme ukládat tentokrát typ banů, neboli co chceme tomu uživateli provést. Hezkého. No a za tímto účelem si tady nakopíruji i jedno z těch tlačítek a upravíme ho, třeba to první. Co se týče tady toho vkládání, tak to bude stejný, jenom to bude tedy do ban položky a tady mu přímo můžu říct, co se bude dít. Takže budeme mít typ kick. Kick znamená, že ho vykopneme třeba na den. Pak je typ ban, že ho vykopneme navždy a pak tam ještě přidáme možnost, aby jsme ho zase pustili dovnitř. Názvu to tady kick, dáme tomu nějakou pevnou barvu, takže kick dáme třeba warning. Warning je žlutá a tímhle budeme vykikávat. No a to je vlastně celý, co tady bude to tlačítko dělat. Doplní tam kick a vykopne ho. Pak dáme druhé tlačítko ban, čili ho zabanujeme navždy. Tady si typ dáme jako, že to je ban. A ještě tam dáme jeden typ a to je, že ho pustíme zpátky, takže tady je cancel, jakože rušíme ten ban. A tady to můžeme napsat česky konečně jednou.
pustit zpátky, no prostě pustit. Tak a pod tím, když tak bude, kdy mu ten ban končí, mohli bychom to napsat i nějak hezky. Ban končí, dvojtečka a tady dáme ten datetime, převedeme to na datetime, protože on v tom offsetu je to v nějakém UTC formátu, takže tohle by mělo převést na lokální čas, tu string a rovnou si řekneme, jaký má mít formát ten datum, takže dm není jich víc pod sebou, takže stačí takhle jednoduše. A hodiny a minuty tam můžeme zobrazit taky. Tohle pak budeme zobrazovat jenom, když ten ban samozřejmě bude mít. Stejně jako tohle tlačítko, aby to tam nebylo vždycky. Ale na začátek dejme tomu, že to bude takhle zobrazeno. No a teďka pojďme zase tady do toho ovládání, aby jsme mohli nějak reagovat na klikance tady těch tlačítek. Takže tentokrát to bude mít postfix ban a bude to přijímat jednu z těchto 3 variant. Takže se přepneme sem, tady skopíruju ten základ, no já to skopíruju celý, ale promažem, takže tady to bude ne role async, ale ban async. Budeme přijímat user a ban. Usera si načtem a musí tam být, aby jsme s ním něco dělali a tenhle vnitřek už můžeme opravit. Takže jednak si zjistíme, kdy má končit, respektive kdy mu končí ten ban. Vezmu z toho userdb.lockout end se to jmenuje. Tak tohle tam má teď uložené a já zareaguju na kliknutí na nějaké to tlačítko. Použiju na to třeba switch, protože tam byly nějaké 3 stavy. Ban a ten ban se rovná čemu? Default tady nebude potřeba, budeme reagovat jenom na podporované hodnoty, takže první byla kick a v případě kicku mu ten end, který má, prodloužíme o 1 den. Kdyby ho náhodou neměl, tak tam nastavíme aktuální čas a ten prodloužíme o 1 den. Takže vezmu ten lockout end, kdy končí, kdyby tam nebyl, tak použiju a teďka musím pracovat s tím datetime offsetem .now, takže aktuální čas. K tomu přidám add days, řekli jsme na den, že ho vykopneme, 1 a breakem to tady ukončíme. Tady napsali, jo, end rovná se tady tomu samozřejmě. Tak, to je kick. Co se týče banu, čili vykopnutí navždy, tak to bude datetime offset a dáme tam nějakou max value, maximální hodnotu, co tam jde dát, což je nějaký rok 9999, což nikdy nenastane. Takže je to navždy v podstatě. A pak tam byla možnost cancel, že to zrušíme a v tom případě tady uložím null hodnotu. Tak jakože není zabanován. Tohle to samozřejmě musíme uložit, takže await user manager, ale ne remove, ale zase našeptalo set lockout end, nastavíme mu ten lockout tomuhle uživateli a tenhle end, tohle má končit. Takže teď to je uložený v databázi a ještě bychom mohli v případě, že ten ban dostal právě, tak bychom ho mohli odhlásit nuceně do těch 10 vteřin. Takže jestliže end se nerovná null, čili tam nějaký je, a ten end je do budoucnosti, datetime offset now, čili je ten end větší než teď, tak zavolám v user manageru funkci update security stamp, to je taková ta jedinečná hodnota. On ji má uloženou v tom cookie a každých těch 10 vteřin, kdy si klikne na něco, tak se to vždycky porovnává s tou databází, jestli nedošlo k nějaký změně. A pokud se změní to security stamp, tímhle teda přegenerujeme, aby tam byla nějaká nová náhodná, tak zjistí, že se nerovnají a toho uživatele to odhlásí. No a tady zjistí, že je zabanován, takže by ho to mělo vykopnout a zablokovat mu přístup. A pojďme si to vyzkoušet. Tady pak ještě zkusíme, aby se ty tlačítka zobrazovaly jenom, když tomu bude důvod. Teď budou vidět všechny, včetně toho nápisu, který zatím nebude úplně relevantní. Takže jdeme rovnou do admina, login a už tady máme takový tlačítka, jo, ten ban bych dal zase červeně a tohle třeba zeleně. Takže edu vykopnem, zatím tam nemá nic a už má 5.10. Teďka je 4., takže má 5. A když kliknu znova, tak už má 6., už má 2 dny, takže takhle můžu naklikat nějaký dny. Když kliknu na ban, tak se to změní na ten poslední podporovaný datum, takže má několik tisíc let bana, takže se tam už asi nepodívá do té doby, asi ten server fungovat nebude. No a pak ho můžeme pustit, čím se mu to celý zase zruší. Takže kliknout, pustit, bannout, pustit. No a teďka bych schoval nějaký ty tlačítka, ještě přebarvíme, aby to fungovalo tak, jak má. Takže bana jsme říkali, že je nebezpečný, tak mu dáme červenou a naopak tohle je hezký, tak tomu dáme zelenou. Success se to doufám jmenuje. No a teďka tedy schovávání těch tlačítek, aby tam nebyly neustále všechny, ale jenom ty, na které má smysl kliknout. Tak ty první 2 budou mít podmínku, aby se zobrazovaly následující. Já je takhle rovnou do toho nandám.
a musí platit, že ten uživatel user.banEnds, respektive pokud tam bude null, tak budeme brát datetime offset min value, což je nějaký rok 01 nebo tak něco. Takže buď tam ta hodnota je, tak se použije, anebo když tam není, tak je to null, použijeme min value. A pokud je to tedy menší než datetime offset.now, tak tam tyhle tlačítka zobrazíme, protože toho bana buď nemá, anebo už mu vypršel, takže můžeme ho kicknout, můžeme ho bannout. Tak, ale neměli bychom ho tam v tuhle chvíli jakoby pouštět, takže tady dáme nějakou podobnou podmínku, ale ne úplně stejnou. Dáme to tam i s tím nápisem, protože kliknout na pustit a zobrazovat, že má ban, můžeme jenom pokud má ban, jinak to nemá úplně smysl. Takže ta podmínka bude zase mít totéž, akorát tady bude větší než now. No, jsem tam možná mohl dát else. Respektive tady bych to možná mohl rozšířit ještě o to, že to není administrátor. Admina prostě nepůjde vykiknout. Když jo, tak mu nejdřív musíme sebrat toho admina, aby to šlo. Takže user.roles.contains, čili neobsahuje, když tady je ten vykřičník na začátku, takže nesmí obsahovat roli seed admin role. Pak tam ty tlačítka vůbec nebudou vidět. Tady ta podmínka sice není admin, vlastně dokud nemá ban, tak mu můžeme ty hodnoty navyšovat, takže já tady dám max value, který jsme použili pro ten ban. Tak to pustíme. Už by snad mělo být ono. Takže dokud nemá ban až navždy, tak mu můžeme kickem navyšovat nebo ho bannout navždy více. Nejenom když je zablokován třeba na chvíli. My zjistíme, že ten jeho prohřešek byl mnohem vážnější, tak jsme mu ho mohli když tak navýšit. Tak ještě jednou. Eda, můžeme ho kicknout. Končí mu to za den, končí mu to za 2 dny, za 3 dny. OK, už mě štve, tak ho bannu úplně. Teď už mu tedy nemůžu navyšovat ty tresty, ale můžu ho pouze pustit. Takže já se pustím a je to hotovo. Pokud mu dám admina, tak mi tohle zmizí, protože admin nelze takhle ničit. Takže řekněme, že bych ho kicknul a pojďme si to vyzkoušet zase z pohledu toho Edy. Já si tady jenom skopíruju adresu serveru in private shop. Tak a přihlásíme se jako Eda. Eda něco 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si dám do schránky. A pozor, locked out, jste uzamčený. Tento uživatel byl uzamčen, prosím zkuste to později. Takže se ani nepřihlásí. OK, takže ho pustíme, aby se mohl přihlásit. Eda 1, 2, 3, 4, 5, 6. A už je přihlášený. Už tady zase může sem a jelikož je editor, může přidávat příspěvky a tak dále. Pojďme ho vykopnout, když tam zrovna je. A tady by právě do těch 10 vteřin mohl ještě působit, takže a už je odhlášený. Už tady nemá přihlášený jméno, takže už se sem nedostane, má se přihlásit. Tak ho zase pustíme. Zkusíme to stihnout do těch 10 vteřin, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, ale ono těch 10 vteřin mu uplyne, jenom to, že klikám tady. Takže to musí být fakt rychlý, kiknu ho a ještě mu to šlo, a už mu to nešlo, už je odhlášený. Takže takhle rychle se odhlásí, záleží, jak máme nastavenou tu kontrolu, jak často se má kontrolovat, jestli byl vykiknut či nikoliv. Co se týče ban, tak to je to samé, jenom tam je ten delší datum, že jo, takže se taky nepřihlásí. Je uzavřen, pustím ho tam a už se přihlásit zase může. No a jak fungují ty role, to jsme si ukazovali. Teď může být editor, teď mu to vypnu a už nemůže být editor, respektive zase 10 vteřinová pauza, ale za tu dobu by tam nestihl ten příspěvek ani naklikat. Takže takhle je omezen na rolích a takhle je vyhozen úplně, tak odhlášeno. Takže takhle nám to krásně funguje, já se zase pustím. No a máme v podstatě správu uživatelů. Tady budou všechny uživatele, všechny role, které můžeme přepínat a ty uživatele můžeme blokovat, pokud tam budou dělat nějakou neplechu. Standardně, když se někdo zaregistruje, tak nemá žádnou roli, musíme mu nakliknout, že je editorem, takže by tam mohl, já nevím, třeba přispívat do fóra, zatím můžeme tomu přidat další roli nebo něco takového ještě vymyslet. Může si měnit ty své údaje zde. A to je v podstatě zaregistrovaný uživatel. Když tu databázi zakládáme, respektive když poprvé spustíme ten program, tak provede tu migraci té databáze, čili zjistí, že tam žádná není a vytvoří. Pokud tam je, tak i když tak updatene, kdybychom tam provedli nějaké změny, tak je promítne do té struktury databáze.
No a zjistí, jestli tam jsou role editor a admin, pokud ne, tak je vytvoří. Zjistí, jestli tam je tadyhle ten uživatel, pokud ne, tak ho vytvoří a přiřadí mu tu roli admina, by tam mohl být, kterou si by neměl jaksi zrušit, pokud je jediným administrátorem. Pokud budou dva, tak si to zrušit může nebo zkoušet. No a ty uživatele pak můžeme dále blokovat a zase pouštět zpátky. Takže to by bylo vše. Programování zdar a zase někdy příště.